Jsem to nějak úplně náhodně prostě rozlosovala do 4 skupin. Zahrajeme si každý s každým do 15, od 2 do 10, kdyby bylo potřeba. Time break. To je to cizí slovo na to. A potom, aby jsme se nezdržovali, s Pavolkem, který většinou nám poměrně komplikuje situaci, tak si prostě potom zahrajeme první s prvníma, druhý s druhýma, třetí s třetíma, čtvrtí se čtvrtýma. Zase prostě normálně takovouhle, jakoby každý s každým prostě už takových 5 zápasů. A tak ať prostě nebylo sejpa. Máme na to málo času, to než odvak nevětí mín. To je poznámka. Takže můžeme jít na to a na kurz číslo 1. Může nastoupit Eliška s Lukášem proti Evě s Martinem. To je pravedlivý asi. Co si hrajete? Na kurz číslo 2 může nastoupit A nemusí. Monika Martin proti Oli Martin. Kurz číslo 3 tady nejsou. To je dobrý název. Takže nastoupí Kikuš Jožo proti Majda Komi. To jsme my. Já jsem Helena. Nebe nevrátí maso. Prosím mě, můžeš udržet zajce do srdce. Na kurz 4 Spoluvaříme! Jarka Džarda proti Svíťa Pepa. Tak šup do Tak toho! prosím, a nastavte si prosím vás sítě třeba na té trojce, je to na nohejbal. Jo, tak si to nastavte nějak hezky. Moc pěkně si to nastavíme. Čau. Kurvaška, jestli jo, pamatuj si. Nebyl jmenovaný, tak nehraje. Tady je úplně jedno listo. A dvojce, jestli si neslyšela. Většinou mi dá, když na séru. Dávám si na. To je krásná, Seš drsný, já si teda suděla v ponožkách. Jo, ty máš takhle hezké. Já jsem říkala, že tak to tak Jarčo, tohle nám chybělo. Třetička. Boženo, příště musím takhle. nedám. My si ji koupíme v parfumérii. Parfumérii, neprodám. Do drogerie. Vidíte, to máš dobrý, že to máš bez těch. Ale budou v tomhle hrát, to je důležité. To je správný. Zatím bude horko strašný. Ten pití beží, že? Je strašně hustý, takže nám dlouho No, mě připadá víceméně dobrý danet, já mám ještě 2 naše, ale tenhle ten úplně měkký. Běžte hrát, prosím vás, a hrajte rychle. A do kolika, jak to máme teda? 2x do 15, to je 3 Míšo, už cílu vedeme. Fish